Milan, pan Vašík, pan Petlíček, Rolf, Wolfgang, Roberto a Amici Italia. Tak je neděle 29. května 1988, 11 hodin a 30 minut. Začíná cena České socialistické republiky mezinárodní silniční. Abych o oficiální zahájení dnešního závodu požádal předsedu Městského výboru národních hlavních pozicí soudruha Karla Ondráčka. Milí sportovní přátelé, vážení hosté, z pověření stranických a státních orgánů a pořádající základní organizace Svobodný automotoklub Hořicích vás všechny srdečně a upřímně vítám a aktivně si odpracovali 3500 brigádnických hodin. Nezapomněli ani na vylepšení prostředí Národní fronty. Mohli úspěšně rozvíjet svoji zájmovou i společenskou činnost. Nach dem allereinheitlichen Brauch versprechen wir, dass wir hier fair und sportlich kämpfen werden. Slibuju za všechny jezdce, že budeme bojovat čestně a statečně. Pětiny paní Eli Havlové a paní Evě Barešové. No a mě dovolte, abych při této příležitosti, kdy vzpomínáme na veliké závodníky Gustava Havla a Josefa Bareše, abych vzpomněl na dalšího jezdce, kterého už letos neuvidíme, který ještě v loni stál na stupních vítězů. Abych vzpomněl na statečného a velkého sportovce Jirku Šafránka. Grande amico. Cowboy. Ginter Mausner. No Ginter, geht das gut hier? Zweite Training war besser, ne? Mittelmäßig. No hoffentlich rennen wir noch besser, ja? Alles Gute in Zürich. Jo, který máš čas tréninku? Který? 6. No výborný, dobrý, doufám, že v závodě to bude ještě lepší. Myslíš? No uvidíme. Nejbolí vreme Jané Stintar. Krmíček.
závodí náš Fanda. Opravitelnou závadu. Při hlavním nedělním závodě se jako první představila třída do 80 kubických centimetrů. Kerinen Jano Stavo, gratulujem. Bardzo super. Ein weiteres Ungarn diese Väter an dritter Stelle der erste tschechische Fahrer Větoslav Stanák. Prvnímu vyhlášení vítězů. Nejdříve budeme vyhlašovat vítěze nebo nejúspěšnější jezdce mistrovství Československé socialistické republiky, pak teprve nejúspěšnější člen automobilklubu Svazárno Hodoní město Alta-Krníček. Ceny nejúspěšnější městu předává soudruh Jiří Bajer, předseda Městského národního výboru v Hořicích. První cenu věnoval jednotné zemědělské družstvo Dobrá voda, druhou cenu věnoval Městský národní výbor v Hořicích a třetí cenu věnoval stroj Obal Vožice. Nejdříve samozřejmě nejúspěšnější jezdci dostanou z rukou ředitele soudruha Uňáka. Zlatoslav Samá, Jan Radeček a Ota Krníček. Reprezentace Petr Pivory. A na třetím místě československý reprezentant Květoslav Sama. Opět z rukou ředitele závodu soudruha Jaroslava Uňáka, zlatý, stříbrný a zelený Valřínový věnec. No a potom věcné ceny. První cenu věnoval generální ředitelství Československého kamenoprůmyslu. Druhou cenu věnovala Keramika Hořice a třetí cenu věnovalo jednotné zemědělské družstvo Lázně Bělohrad. No a ceny předává inženýr Jiří Petráček,